Na začátek si zaspíváme písničku 250. Sestry jménem mládeže bychom vás chtěli přivítat na dnešní nedělní biblické hodině. Dnes začínáme takovou novou sérii témat s názvem Obnova církve. A dnes máme téma na začátku obnovy je Boží svrchované rozhodnutí a modlitby Božích mužů a žen. To znamená, budeme se zamyslet nad Boží svrchovaností a nad modlitbou. A já bych prosil, abychom povstali, budeme číst text. Prosím, Leňu, přečtení. Dnešní text je zapsán v Ezdráši, v první kapitole, první až sedmý verš. Ezdráš, první kapitola, první až sedmý verš. V prvním roce vlády Kýra, krále Perského, se splnilo slovo Hospodinovo, které mluvil ústy Jeremiáše. Hospodin vzbudil ducha perského krále Kýra, že dal po celém svém království rozhlásit a také zapsat. Toto praví Kýros, král Perský. Hospodin, Bůh nebes, mi dal všechna království země. Pověřil mě, abych mu vybudoval dům v Jeruzalémě, který je v Judsku. Kdokoliv z vás, ze všeho jeho lidu, Bůh buď s ním, se může vydat na cestu do Jeruzaléma, který je v Judsku, a stavět dům Hospodina, Boha Izraele, toho Boha, který je v Jeruzalémě. Každého, kdo zůstal na kterémkoliv místě jako host,
Nechť podpoří místní obyvatele stříbrem a zlatem, majetkem a dobytkem spolu s dobrovolnými oběťmi pro Boží dům v Jeruzalémě. Tu se vydali na cestu představitelé judských a benjamínských rodů, kněží a levité, všichni, jejichž ducha probudil Bůh, aby stavěli Hospodinu v dům v Jeruzalémě. Celé okolí je podpořilo stříbrnými nádobami a zlatem, majetkem a dobytkem i vzácnými dary, kromě toho, co obětovali dobrovolně. Král Kyros také vydal předměty Hospodinova domu, které Nebukadnézar odnesl z Jeruzaléma a dal do domu svého boha. Děkujeme za přečtení textu. Teď se budeme modlit a já bych poprosil bratra Kubu Moškoře, bratra Kamila Tomička a bratra Rubena Kačmarčika. Děkuji ti tak, Pane Bože, za to, že jsme se tak mohli setkat i tuto neděli při Božím slově, tak tě prosím, aby toto chvíle byla naplněna tvým duchem, abychom tak mohli odcházet odtud pozbuzení k životu víry. Amen. Amen. Tě tak, Pane, chvalím i toto shromáždění a zároveň tě prosím, aby se tvá svatost projevovala i tuto chvíli. Amen. Amen. Takže děkuji já za tuto chvíli a tak děkuji za to, že se můžeme odpravit na tvoji svrchovánost, děkujeme za to, že se děje cokoliv. Můžeme vypustit na to, že ty jsi ten, který řídí tento svět a se nemusíme obávat, co bude. Já to chcem být vděčný. Tak tě, Pane, chcem prosit, aby si v tuto chvíli nás naučil modlit se, my sami to neumíme, nevíme. Pane Ježíši, tak ti děkuju za to, že jsme se tady mohli sejít. Díky ti za to, že tady můžeme být a prosím tě o to slovo, které uslyšíme, aby k nám mohlo promlouvat, aby jsme tak měli srdce otevřené a i mysl. A prosím tě, aby tak i podle toho, co uslyšíme, aby jsme se tak mohli chovat. Amen. Zaspíváme nyní dalších píseň číslo 212, Nejkrásnější chvíle. Sestry, jak jsme zpívali v té písni,
Nejkrásnější chvíle jsou na kolenou, nebo když v modlitbách budeš stát, Duch Svatý začne vát. A já bych se nyní chtěl sdílet s krátkým svědectvím. Omlouvám se, nemám to moc připraveno, ale věřím, že to bude k prospěchu mému i vašemu. A chtěl bych vzpomenout na ten týden požehnaný X-Campovi, který jsme mohli prožít, kde jsme mohli zakoušet Boží přítomnost. A tento X-Camp, nebo to téma o revoluční modlitbě, modlitbě Páně, se pro mě stalo znovu aktuální. Znovu jsem si tak nějak oblíbil tu modlitbu Otčenáš. A když se jí modlím, tak snažím vnímat, co říkám. A každé to heslo nebo ta věta je obrovským požehnáním pro mě. I když ta modlitba byla napsaná určitě v nějaké situaci a ten kontext je v tom Matoušově evangeliu jiný, ale přesto vnímám, že možná i když je to tradice, ta modlitba, není to něco, co by muselo být, ta modlitba Otčenáš, ale přesto to můžeme vnímat jako obrovské požehnání, když se tohle můžeme modlit a to vyznávat. A na tom X-Campu jsem docházel na skupinky pro neregistrované, pro dojíždějící. Měl to bratr Tomáš Ilgner. A probírali jsme vlastně tu modlitbu, nebo pro mě se stala velmi důležitá otázka, jaký je můj motiv k modlitbě. Když se modlím, tak s čím jdu na kolena. Jestli je to něco sobeckého, jestli je to něco, co já chci, jestli je to něco, abych já dostal, anebo je to něco jiného, nebo je tam hlubší smysl. A právě na té skupince byl kladen důraz na to, že modlitba je o vztahu. Je to o tom přicházet na kolena před Pana Boha s pokorou a s tím, že on je Pánem. A bavili jsme se tam i právě shodou okolností o Boží svrchovanosti, jak to spolu souvisí, jak Pán Bůh jedná, když my se modlíme. Jestli můžeme modlitbou změnit něčí úděl, nebo můžeme ovlivnit rozhodnutí Boží. A chtěl bych přečíst text, nebo jeden veršík z Izajáše ze 46. kapitoly, 10. verš. Izajáš 46, 10. Kde je psáno? Od počátku oznamuji budoucnost a od dávnověku, co se ještě nestalo. Říkám, můj plán se naplní a každé své přání vykonám. Pán Bůh ty dějiny, které byly, které jsou, tak už od počátku ví, jak se co stane. Podle svého rozhodnutí, podle své dobré vůle. A já věřím, nebo tak jsem si to pro sebe vzal i z těch skupinek, že v Božím plánu jsou zahrnuty i ty moje, naše modlitby. Že Pán Bůh už s něma počítá. Ještě nemám ani slovo na jazyku a Pán Bůh ví, co řeknu. A to mi dává jistotu, že to Boží rozhodnutí je to nejlepší. Že mé motivy možná někdy nejsou ty nejčistší, když se modlím, tak ale vím, že Pán Bůh to má ve svých rukou. Tak to je jedna věc, co mě z toho X-Campu tak oslovila. A druhá věc bylo to silné svědectví ze středeční evangelizace.
kdy jsem mohl vnímat na vlastní oči Boží milost i Boží konání i v tom příběhu toho rumunského kazatele. A kromě toho, že je to silný příběh o odpuštění, které je z Boží moci, z Boží milosti, tak pro mě se stalo povzbuzující to, že právě ta kazatelová vytrvalost a horlivost pro Boží dílo navzdory pro nasledování, že mě to prostě velmi motivuje k tomu, abych já byl horlivý pro Boží dílo i v té svobodě, ve které jsme. A jak jsem četl tu knihu, ten celý příběh, tak jsem byl až unešený z toho, jaké pronásledování muselo být, a uvědomil jsem si, že to není o nás, ale je to o Boží milosti. A tak to bych nám chtěl přát, to bych chtěl vybídnout, aby ty naše modlitby a naše služba byla Bohu milá. Já děkuji Tomovi za jeho svědectví, za jeho myšlenky a teďkom si zaspíváme písničku číslo 268. Bych už poprosil bratra Marka o slovo. Děkuju. Bratři a sestry, tak především pozdravy z Albrechtic, kde jsem ještě byl teďka z jejich kola a říkali, já ti vás pozdravím, tak vás pozdravím. Tak dneska máme vlastně dnešní biblickou hodinou, začínáme přemýšlení, které bude asi tak plus minus 2 měsíce, jsem se tam díval. A budeme se zabývat obnovou. To slovo bude asi znít častěji. Obnova církve anebo obnova křesťana. A dnešní jakoby takový úvod je na základě dnešního příběhu o záchraně izraelského národa z babylonského otroctví. A kluci mi dali za úkol, ať se zamyslím nad tím druhým slovem, které by mělo být jakoby takovým historickým okénkem, úvodem. Co se vlastně stalo, kdo to byl ten Kýros a
můžeme v tom spatřovat, když jsem se o tom zamýšlel, obrovskou boží velikost. A když jsem to připravil, to slovo, tak já jsem byl hodně obohacen a přepadla mi taková bázeň před tím, komu věříme. Mnohdy slycháme otázku, komu ty věříš, jestli je nějaký Bůh, ale na tom poznávání těch biblických příběhů a těch věcí, které se staly v historii Židov z Izraele a vlastně i v církvi, můžeme poznávat a může nás to ohromovat, jak je Bůh velký a svatý. A ta informace, že věříme v Boha dějin, který je vede nějakým způsobem, může být pro nás hodně povzbuzující a může nás to tak zmocnit v naší víře každého z nás. A tak si myslím, že i ten dnešní příběh je velice, velice zajímavý v tom směru a každý z něho můžeme něco načerpat. A kdybychom vzali od začátku takový jenom kratičký úvod, tak víme, že král Nabukodnezar roku 587 před Kristem vyplenil Jeruzalém. To je ta první informace, zbořil chrám a byl to vlastně trest za hřích izraelského lidu a završení takové doby temna, kdy víme a čteme ve Starém zákoně, že bylo o těch králích řečeno, že dělal to, co je zlé v Hospodinových očích, dlouho izraelský národ nějakým způsobem odcházel od Boha, až se rozdělil na Izrael a Judu a i to nestačilo, v podstatě odešli od Boha a Bůh jim za to seslal trest v podobě babylonského zajetí a izraelský národ se ocitl v otroctví. A teďka začíná ten náš dnešní příběh, kdy si Bůh zázračně a takovým zvláštním způsobem povolává perského krále Kýra. Já přečtu pár informací, které se dozvíme, kdybychom nebyli křesťané a chtěli bychom zjistit něco o tom Kýrovi, tak je přečtu, protože to je taky důležité a pak se podíváme na ty biblické věci. Kyros byl vlastně Kyros II. Veliký z dynastie Achiemovců, žil mezi lety 585 až 530. Tam je zajímavé, že vlastně Nabukadnezar vyplenil ten Jeruzalém v roce 587 a za dva roky na to už si Bůh povolal nějakého člověka, který se narodil a už měl s ním nějaký plán. Takže o dva roky později se narodil Kyros. V průběhu Kyrova zhruba 30-letého panování přijali perskou nadvládu obyvatele téměř celého předního východu a vzniklé imperium předčilo rozlohou všechna předchozí. Svou obranou politikou kombinovanou sílou zmírností se stal Kyros předobrazem ideálního vládce, a to jako pro starověké Peršany, tak pro Řeky a jiná etnika. Takové jsou základní údaje, které se o něm můžeme dozvědět. Na tom by nebylo nic zvláštního, ale z pohledu křesťana je zajímavé to, že ten král je zaznamenán v Biblii jako někdo, koho si Bůh použil pro svůj plán. A už samotný ten text mě naplnil takovým úžasem, kdy ten Kyros sám, to je vlastně člověk pohan, říká, že Bůh, tam jak jsme četli v tom druhém verši, můžete přečíst ještě ten druhý verš, já jsem si to tu odevřel na jiný text, jestli můžete přečíst druhý verš ještě, Tome? To je svým způsobem zázrak. Jo? To je svým způsobem zázrak, že Bůh si použil někoho, kdo vůbec nebyl z jeho národa, a Bůh si vzbudil krále Kýra, tam čteme. A je to neuvěřitelné, že Bůh, když budí, tak umí vzbudit i takového krále mocného a svěří mu takovou důležitou věc, jako že mu má zbudovat Jeruzalém a tam je dál, že mu má postavit chrám. Což ten chrám, to je pro Židy, to byl ústřední bod jejich vyznávání. Děli se tam oběti, prostě byl to dům Hospodinův a to Bůh svěřil nějakému králi, kterého si vzbudil, který byl úplně odinut. A to je
to je úžasná záležitost. A můžeme si teďka podívat na tom, co je o Kirovi v Biblii, a můžeme se o něm dočíst ve zmínkách v Izajáši ve 43. kapitole. A je to taky zajímavé v tom, že Izajáš své proroctví vyřkl asi 150 let před tím, než se ty události vůbec staly. Na to navážu později, ale Izajáš 43. kapitola od 26. verše bych přečetl pár veršů až do 45.6. Potvrzuje slovo svého služebníka, plní rozhodnutí ohlašené svými posly. Jeruzalému on praví, budeš osídlen a judským městům budete zbudována. Pozvednuje strosek. Hlubíně on praví, vyschni, vysuším tvé vodní proudy. O Kýrovi praví, hle můj pastýř, vyplní každé mé přání. Řekne Jeruzalému, budeš vybudován a chrámu budeš založen. Toto praví Hospodin o svém pomazaném o Kýrovi. Já jsem ho uchopil za pravici, pošlapu před ním pro národy, rozvážu opasky na bedrech králu, zotevírám před ním vrata, brány už nebudou zavírány. Já půjdu před tebou, vyrovnám nerovnosti, rozrazím bronzová vrata, železné závory zlomím. Tobě dám poklady v temnotě skryté i sklady nejtemnější a poznáš, že já jsem Hospodin, který tě volá jménem, Bůh Izraele. Kvůli svému služebníku Jákobovi, kvůli Izraeli, vyvolenci svému, jsem tě zavolal tvým jménem, dal jsem ti čestné jméno, ač si mě neznal. Já jsem Hospodin a jiného už není, mimo mne žádného Boha není. Přepásal jsem tě, ač si mě neznal, aby poznali od slunce východu až na západ, že kromě mne není nic, já jsem Hospodin a jiného už není. To je samo o sobě velice silný text, když tam čteme vlastně můj pastýř vyplní každé mé přání. To je zajímavé, co se stalo mezi Bohem a Kýrem. Co se muselo stát, kdy Kýros mluví o Bohu, že Bůh mu svěřil úkol a Bůh o Kýrovi mluví toto. A ještě v Izajáši v 13. kapitole od 1. do 3. verše výnos o Babylonu, který přijal ve vidění Izajáš, syn Amosův. Izajáš 13, 1 až 3. Vztyčte korouhev na lysé hoře. Není to ta lysá hora tady, ale skřikněte na ně, zamavejte rukou, ať vejdou bránami urozených. Vydal jsem příkaz svým posvěceným, povolal jsem k vykonání svého hněvu i své bohatýry, jásající nad mou důstojností. To znamená, z toho opravdu můžeme vidět, jak Bůh je veliký, že tam nevíme, co se stalo mezi Kýrosem a Bohem, ale víme jistě, že Bůh je schopen ve své moci a velikosti si povolat kohokoliv. A je to obrovská myšlenka o obrovské boží svrchovanosti nad tímto světem. A je to zajímavé, že mám za to, že Bůh si může povolat i pohanského krále, může použít kohokoliv, nehledě na jeho původ, kvality, víru, a my můžeme jen konstatovat, že to nechápeme, že tuto boží velikost nechápeme. Proč si nezvolil nějakého mocného Izraelitu, který by pro svého boha ten boj vybojoval? Mohl? Ne, udělal to jinak. Svrchovaně, aby nám ukázal, že u něj je vše možné a vše je podřízeno pod jeho nohy. Radí bychom někdy podle našich měřítek a poznání definovali, koho si Bůh může a nemůže použít. Bratři a sestry, Bůh funguje svrchovaně a nezávisle na našich představách a někdy nám nad tím zůstává rozum stát. Jde o to, zda to, že na ty věci nestačíme, umíme přiznat a umíme se podvolit boží svrchovanosti. A vidíme tam, nečteme ani v nějakém oddílu Daniela nebo o tom, jak byli v babylonském zajetí, že by něco organizovali, že by podnikali nějaké boje. Možná ano, ale o tom nečteme v Biblii. Ale podle mě ne, protože prostě byli otroci a nemohli nic. Mohli jen očekávat na záchranu. A je zde jasná asociace, že Bůh zachraňuje i nás. Jak zachránil Izrael. Vlastně pro naši spásu je to taková asociace docela obdobná, že my pro naši spásu nemůžeme udělat nic a můžeme jenom čekat, až nás Pán Ježíš ve své moci zachrání.
V dějinách máme víc okamžiků, kdybychom řekli, že víme, že svět je v područí satana, ale vidíme, jako kdyby Pán Bůh měl kontrolu nad dějinami a v té globální politice a v chodu věcí Bůh se projevoval. A takových okamžiků bylo možná víc, já možná připomenu jenom pár. Taková otázka, jestli kdo ví, co se stalo 27. října roku 1781. Ano, a Josef II. Císař vyhlásil toleranční patent hlavně. Byl to vlastně katolický Habsburg, který si vydobil uznání také v očích Božího lidu evangelického vyznání. Evangelici dokonce vyráběli a vyvěšovali pamětní tabulky na jeho počest. Spatřovali v něm Božího pověřence, který podobně jako kdysi Kýros po letech útlaku daroval věřícím svobodu vyznání i svobodu vyznávanou víru uskutečňovat. To se stalo zrovna toho 27. října 1781, kdy vyhlásil ten toleranční patent a kdy umožnil nekatolickým křesťanům rozvinout vlastní církevní život. Byly stavěny modlitebny, povolování kazatele, byly zakládány školy a povolování učitele. Po desetiletích útlaku a obav zbožných lidí, co bude s vírou dál, přišla možnost se nadechnout. Je to obdobný pohled možná, že také si lidé říkali, co bude, a přišlo něco, jako kdyby z Božího popudu, kdy to tak křesťané vnímají. Mohli bychom připomenout i, jak jsme si připomínali 30leté výročí od sametové revoluce, kdy jakoby zase přišla nová příležitost pro křesťany. A ještě jednu věc bych zmínil, je velice zajímavé, i z toho pohledu, co jsem si vyčetl, nechci se bavit nějak o politice, ale událost zvolení Donalda Trumpa je velice zajímavá z toho pohledu, jak na něj pohlíží třeba evangelikálové, protože vnímají to jako boží zásah, protože v USA reálně hrozilo, možná i hrozí, ale bylo to nějakým způsobem zpomaleno. Úplné prolomení nejnovější a nejradikálnější verze genderové ideologie do škol a celé společnosti. Úpravu názoru na sexuální menšiny a potratovou politiku, což s tím přicházíme do styku, což v podstatě zabraňovalo předáváním víry z rodičů na děti, protože by to bylo postaveno, nebo je tendence to stavět do negativního světla. A evangelikálové jsou na té straně, že prostě Pán Bůh si použil toho člověka, i když třikrát rozvedeného, nechápeme to, a co má kasína, ale prostě berou to jako, že to byl určitý boží zásah do těch věcí, protože nějakým způsobem ta agenda se mohla přitlumit. Uvidíme, co bude dál. Ale jsou takové věci, kdy člověk může spatřovat nějaké takové ty politicko-globální vstupy a vlastně ten i dnešní příběh o tom mluví. Můžeme vidět, že Bůh je svrchovaný a že působí v tomto světě a ve svém lidu. Druhá věc, kterou chci akcentovat na tom, co jsme si četli, nebo o tom příběhu, je autentičnost písma. Další taková věc, která mě pro mou víru teda je docela povzbuzující, když vidím, že se naplňuje to, co je v Biblii, že se naplňuje v dějinách. A měl jsem takové období, když jsem četl vše o Izraeli a o novodobém vzniku státu, že se tak stane, o tom píše Bible na více místech. A to, že se tak skutečně stalo, je třeba z politického, sociálního a jakéhokoliv jiného hlediska úplně neskutečná záležitost. Zase se dá konstatovat, že to novodobý zázrak a mnozí to tak titulujou. A to, jak se Izrael rozvíjí a jak neustále se vrací lidé do Izraele, je naplnění proroctví, které čteme v této knize, v Biblii. A my jsme toho svědky v přímém přenosu. Otázka, jak to vnímáme, jestli si to uvědomujeme. A jen za poslední 4 roky se vrátilo do Izraele 100 000 Židů a ta vlna v posledních letech zase stoupá. Jo? A dalo by se říct, je to normální? A můžeme vidět, že to je boží dílo. Bůh se svým lidem jedná neskutečně a to, co s ním zamýšlí, je úžasné.
A dnešní příběh je taky naplnění toho, že někdo Izajáš něco napsal 200 let předtím, než se to stalo, a ono se to skutečně stalo. A to ještě do takových detailů. Já vám chci ukázat jeden detailík malý, který byl, je velice zajímavý, co jsem zjistil. A je to v tom Izajáši 44. kapitole 27. verš. Já to jenom přečtu. Je tam takový detail, který se zdá, jak kdyby do toho textu nepatřil. Hlubině on praví, vyschni, vysuším tvé vodní proudy. Je to text mezi tím, jak ten Kyros nějakým způsobem plní ten úkol. A dozvěděl jsem se, že vlastně kolem Babylona byl obrovský vodní příkop, který byl součástí toho obranného mechanismu toho města. A ten král Kyros to město dobil tak, že odklonil tu řeku, ten Eufrat, tu vodu z těch příkopů odklonil ven a tím tomu pomohlo dobít to město. No a my to máme zaznačené v Biblii v jednom verši. Je to takový detail, ale prostě myslím si, že nás to může nějakým způsobem přesvědčovat o tom, že písmo je pravdivé, že není pravdivé jenom toto a toto už ne, nebo tamto a to už ne, ale prostě, že je od A do Z pravda a můžeme se ho držet pro svůj život. A třeba můžeme sledovat, i mladí, starší, co se bude dít dál, protože třeba v Římanům 11. kapitole od 25. verše jsou psány další věci, co Bůh zamýšlí s Izraelem. Abyste nespoléhali na svou vlastní moudrost, chtěl bych, bratři, abyste věděli o tom tajemství. Čas Izraele propadla zatvrzení, avšak jen do té doby, dokud nevyjde plnost pohanu. Pak bude spasen všechen Izrael, jak je psáno. Přijde ze Sionu vysvoboditel, odvrátí od Jakoba bezbožnost. To bude má smlouva s ním, až sejmu jejich hříchy. To znamená, můžeme sledovat, co se bude dít dál v tom zaslíbení, že vlastně Pán Bůh bude konat dál jak s církví, tak i s tím izraelským národem. Když se ještě vrátíme zpátky k textu tak a k tomu příběhu, tak bych chtěl zmínit ještě jednu takovou myšlenku, že Babyloně nekrutě zasáhli do života Božího lidu Izraele, dobili Judské království, vyplenili Jeruzalém a zbořili Šalamounův chrám. No nic horšího se jim prostě nemohlo stát a Židům zbyly oči pro plač. A ti Babyloniané to dělali ještě tak, že netolerovali u těch porobených národů, netolerovali jejich náboženství, to, že si vyznávají nějakého svého boha. To možná můžeme vidět na příběhu o Danielovi, který se modlil a musel se modlit v utajení, protože bylo nařízení, že se musí klánět jenom králi a ta tolerance tam prostě nebyla. A vlastně známe i ten text toho žalmu, kdy je to i píseň, s chorem jsme to zpívali, že při řekách babylonských se dávali, jsme s pláčem a vzpomínkách na Sion. Své cítary jsme v té zemi zavěsili na topaly, když nás ti, kteří nás odvlekli, vybízeli tam ke zpěvu, tryznitele k radovánkám. Takže žili v takovém cizím prostředí, bez chrámu a bohoslužeb a jejich víra jako Židů se ocitla v ohrožení. Mohli si říkat, jestli se vrátí vůbec ještě někdy domů, jestli udrží víru předků, které věřili předcházející generace. Je tam spousta lákadel, alternativ ekonomických, kulturních, náboženských. Je tak snadné uhnout z cesty, skřivit hřbet. Spousta těch Izraelců se ani do Izraele zpátky nevrátili, že? Zůstali tam. A uplatnit se bez dané víry v Boha. Babylon právě naháněl zbožným lidem strach, že se jich víra postupně rozpustí. Tyto otázky si můžeme klást i dneska. Zda obstojí naše víra ve světě, jestli křesťanské hodnoty v tom vůzkovách Babyloně obstojí, když vidíme postup liberalizace se svědčtění, alternativy. Určitě jako křesťané a církev prožíváme mnohé boje a můžeme v tom vidět paralelu a můžeme se i upnout a zeptat, co nám zbývá. A myslím si, že
Pán Ježíš chce, abychom se upnuli k jeho zaslíbením. Abychom prožili to, že on má svou církev ve svých rukou. A to můžeme třeba číst, ještě bych chtěl přečíst, Efeským 3, 3. kapitola od 6. verše. Efeským 3, 6. Z toho že můžeme vyčíst, že jsem porozuměl Kristovu tajemství, které je v dějinách, které v dřívějších pokoleních nebylo lidem známo, ale nyní je duchem zjeveno jeho svatým apoštolům a prorokům, že pohané, to znamená my, jsou spoludědicové a část společného těla a mají v Kristu Ježíši podíl na zaslíbeních Evangelia. A myslím si, že to je velice důležité, protože to znamená, že církev je svrchované boží dílo a má podíl na zaslíbeních. A když se bavíme o církvi, musíme rozlišit, že se bavíme o církvi biblické, že se nebavíme teďka o slovu církev jako denominačně nebo ze světa, protože můžeme chápat, že někdy ve světě se to použije různě, třeba muslimská církev chce pozemek pod mešitu, tak to tak nechceme vnímat, ale prostě tu biblickou církev, lidi, kteří jsou znovu zrození a kteří odevzdali svůj život Kristu. A já tam vidím takové tři zaslíbení, kterých se můžeme držet. Pro mě velice důležité a myslím si, že bychom si je mohli zopakovat a každý je známe. První je, že brány pekelí nepřemůžou. To je první zaslíbení a my si můžeme dát otázku, je to pro nás radostná věc? A myslím, že ano, že nás to může naplnit radostí a pokojem, protože víme, že to je boží dílo, boží boj a že nemusíme se bát, že pozítří to celé zkrachuje. To nemusíme a víme, že je to boží dílo a za to můžeme být, k tomu se můžeme upnout. Druhé, že církev je pouze tělem a že její hlavou je Kristus. A to máme třeba zapsáno v Efeským 1 od 22. verše. Já to budu rychle číst, ale všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil jej svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jež přivádí k naplnění všechno, co jest. To znamená, i v tomto můžeme spatřovat velkou oporu, protože hlava je Kristus, ten by měl určovat směr a v tom tajemství bychom my měli usilovat o to být spojení s tou hlavou. Je to takový obraz, kdy to by mělo být naší jedinou nebo naší snahu, abychom byli napojeni na Krista, aby ta hlava mohla říkat tělu, co má a co nemá dělat. A mě dneska, jak jsme seděli na bohoslužbách, jak tam byl čtený ten verš, mě to tam tak bylo do očí, jak jsme si četli o tom, že je mi dána veškerá moc na zemi i na nebi, jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. To jsou vlastně poslední slova Pana Ježíše. A mě to tak jakoby zarazilo v tom kontextu, že jak kdyby to byl protimluv, že Pan Ježíš má veškerou moc, může udělat úplně všechno, ale přesto nějakým způsobem chce nás použít nedokonale k tomu, abychom zvěstovali evangelium. A v tom směru ta kooperace toho těla s tou hlavou je takové tajemství, které nějakým způsobem musíme probojovávat, prožívat, ale mě z toho vyplývá, že hlavní je, abychom byli spojeni s tou naší hlavou. A třetí, které tam můžeme číst, že si církev připravil jako svatou nevěstu. A to můžeme číst v příběhu nebo v nějakém takovém učení o manželství v knize Efeským 5 od 25. verše, taky velice zajímavé věci. Muži, milujte své ženy, jako Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slavnou, tam je zarazu, že tam je už ten minulý čas, ale připravil si církev slavnou, bez poskvrny, vrásky a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bezúhonná. Nikdo přece nemá v nenávisti své tělo, ale živí je a stará se o ně tak, jako Kristus pečuje o církev. Kristus o nás pečuje. Vždy jsme jeho údy, když jsme údy jeho těla. A ještě 32. Je to velké tajemství, které vztahují na Krista a na církev. My jako církev, pokud se chceme obnovovat,
tak bychom měli myslet na tyto věci, že máme být spojeni s hlavou, s Kristem, můžeme být povzbuzeni, že na brány pekla nepřemůžou a že si nás připravil jako svatou církev už tím, že za nás vydal svého syna, že nás očistil. Takže i když jsme hříšní, i když jsme nedokonalí, mnohdy bychom dokázali říct, že věci, které vidíme v církvi, že se nám nelíbí, že mají určité nedokonalosti a vidíme to i v písmu, když se podíváme do korinské církve, když se podíváme o sedmi církvích ve zjevení, tam je jenom jedna dokonalá, nebo jedna jako obraz, ale jinak to můžeme říct z pohledu našich, žádná sláva, ale přesto Pán Bůh tu církev svoji má jako svatou, dokonalou nevěstu, pokud se toužíme po obnově, pokud toužíme po spojení s ním, jako s tou hlavou. Takže co můžeme říct na závěr? My na tom nejsme hůř, než byli babylonští v otroctví, určitě ne. Zatím žijeme v době, kdy máme možnost naplnit svou víru. Možná se pořád obáváme, co bude dál s církví uprostřed záplav různých nabídek, možná se uprostřed současného Babylonu nám zbožným lidem může zdát, anebo nám to může nahánět strach. Strach, že se víra postupně rozpustí, ale podle mě nemá být strach postem křesťana. Postem křesťana by měl být očekávání na Boha, na jeho moc. A určitě jako křesťané máme vynaložit veškerou snahu o to, aby znělo evangelium, ale podle zaslíbení se nemusíme bát, protože víme, že Kristus je hlavou církve a Bůh bude svrchovaně a mocně jednat. Měli bychom být s pohledem upřeným na Krista, aby byla církev obnovována, musí být spojena s Kristem z hlavou, to už jsem říkal. A velice důležitá věc, kterou čteme i v tom příběhu, nečteme ho dneska, ale víme, že to předcházelo, je to, že se lidé o tu změnu modlili, že měli nějakou touhu, aby se věci pohnuly, i zdánlivě neřešitelné, aby šli směrem, kterým je chce Bůh vést. A vlastně jednu takovou modlitbu, kterou bych chtěl zakončit, je vlastně modlitba Daniele, kdy si myslím, že bychom ji mohli si i vzít na sebe, na své fungování a uvědomit si, že určitě můžeme zápasit, ale musíme taky spoustu věcí promodlit především a pověřit Kristu. A tak bych chtěl zakončit verši z knihy Daniele z 9. kapitoly 18. a 19. verš. Daniel 9, 18 až 19. Nakloň můj Bože své ucho a slyš. Otevři své oči a víz. Jak jsme spustošení my i město, které se nazývá tvým jménem. Vždyť ne pro své spravedlivé činy ti předkládáme své prosby o smilování, ale pro tvé veliké slitování. Panovníku slyš, panovníku odpusť, panovníku pozoruj a jednej, neprodlévej kvůli sobě, můj Bože, vždyť tvé jméno i tvůj lid se nazývá, i tvé město, i tvůj lid se nazývá tvým jménem. To znamená, i my můžeme Boha prosit o to, aby odpustil, aby pozoroval, aby jednal a aby to nedělal kvůli nám, ale kvůli tomu, aby byla vzdána jemu chvála a čest. Tolik. Srdečně děkuji bratru Markovi za výklad, za službu slovem. Zaspíváme si nyní píseň číslo 142, Jak úžasná.
si mládež o výstup. Prosil Pavla o závěr. Pokoj vám, drazí bratři a sestry. Dneska hovoříme, jak už bylo řečeno, o obnově církve. A jak už jsme zjistili, tak bez modliteb to nepůjde. Dneska dopoledne jsem shodou okolností mluvil právě o modlitbě. A tak dovolte, abych zopakoval pár myšlenek, které zazněly dopoledne. Víme, že pan Ježíš učil své učedníky, jak se mají modlit. A kromě toho v Matoušovi v 6. kapitole jim řekl další pokyny, jak se modlit nebo jak se nemodlit. A zjistili jsme, že se nemají modlit na oko, nemají se modlit na prázdno. Dále Ježíš učedníkům říká, kde je nejlepší se modlit, a to ve svém pokojíku a nejlépe za sebou zavřít dveře. A taky nás učí pan Ježíš a učeníky, že nezáleží na délce modlitby,
ale důležité je, že vychází ze srdce. A tak, jak už jsem řekl, bez modlitby to nepůjde a tuto potřebu jsme cítili taky na mládeži a tak jsme zavedli takzvané modlitevní stráže, kdy se vždy určení lidé modlí intenzivněji za mládež. Člověk si možná řekne, že je to v pohodě se modlit, na tom nic není. Ale přiznám se, že já osobně jsem s tím měl často velký problém, protože jak už mě asi mnozí znáte, tak často zapomínám. A právě toto se, tento nešvar se promítl i do této stráže, i do této služby. A nebo jsem nebyl důsledný v těch modlitbách. Ale co je důležité si to přiznat, nevzdávat se a bojovat dál. A víte, jaké je synonymum pro slovo obnovovat? Co třeba slovo reformovat? A co to vlastně znamená? Obnovovat nebo reformovat? Apoštol Pavel v Římanu ve 12. kapitole, kde máte Bible, tak si to můžete najít. Je to velice známý text. Ti, co chodí se mnou na dorost, tak ho znají z paměti. A ve 12. kapitole v prvním a druhém verši se píše toto. Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Pán Bůh nás skrze toto písmo ukazuje nejen, co je opravdová služba jemu, nebo v jiných překladech je napsaná bohoslužba, ale také nám přikazuje, abychom obnovovali svou mysl. Proč je to důležité obnovovat svou mysl? Právě v tom verši druhém dává odpověď apoštol Pavel. Abychom byli schopni zkoumat, co je Boží vůle. Co je dobré, přijatelné, neboli bohulíbé a dokonalé. Tak vidíme, že Pán Bůh má na nás docela vysoké nároky, že? I když je Pán Bůh svrchovaný, a dneska jsme už o tom hodně slyšeli, a neomezený ve své moci, tak přesto my jako lidé máme velikou zodpovědnost, abychom zkoumali, co se líbí Bohu a co ne. Obnova vlastně znamená vrátit se zpátky ke kořenům víry. Stále se potřebujeme vracet zpátky nejenom jako jednotlivci, ale také jako sbory a církve. Přiznejme si to, že jak čas plyne, tak a pokud nejsme v Božím slově pravidelně, pokud například, ať už z jakékoliv důvodu nechodíme do shromaždění, tak časem si vypěstujeme takzvané svoje náboženství jakoby v sobě a často to ujede od toho pravého, co je v Biblii. A tak se máme obnovovat nejlépe každý den. A kde vlastně začíná obnova neboli reformace naší mysli neboli našeho srdce? Začíná na kolenou. Když si uvědomíme, že jsme šli svou cestou a Pána Boha jsme tak nějak dali na druhou kolej. Možná jsme chodili do kostela, byli jsme aktivní služebníci, ale přesto ani neznáme osobně Pána Boha. Možná dokonce nejsme obrácení, anebo jsme upadli do stereotypu, jak se nám taky může stát. Nebo máme tolik starostí, že nemáme na Pána Boha ani pomyšlení. Když si toto uvědomíme, tak jsme na dobré cestě. Když si to uvědomíme a přiznáme si to. Víte, nejhorší je, když si to člověk neumí přiznat a tvrdí o sobě, že je věřící, že je tak v pohodě, ale přitom jeho ovoce je špatné a troufám si říct, že je Bohu odporné. Pokud si to ovšem uvědomujeme a jdeme do svého pokojíku, zavřeme dveře, padneme na kolena a prosíme Pána o odpuštění,
tak právě tady začíná duchovní obnova. A teď si představte, kdyby toto učinil celý sbor. Jak by ten sbor potom vypadal? Obnova církve začíná v našich rodinách. Čteme si jako rodina Boží slovo? Modlíme se jako rodina? Teďka nemyslím jenom před jídlem. To je velmi málo. A je velmi důležité číst Boží slovo a modlit se jako rodina. Existuje jedno takové úsloví a to zní modli se a pracuj. Často se modlíme za obnovu, za probuzení a přitom se nám úplně moc jako nechce dělat něco víc. Nebo často čekáme, že ti lidé přijdou do toho sboru, do kostela nebo kdekoliv nějakou misijní stanici, že přijdou sami. To je taky velmi málo. Modli se a pracuj. Pokud toužíme po obnově církve, musíme zvěstovat lidem evangelium v plném rozsahu. A to jak v církvi, tak i mimo ní. Ať jsme kdekoliv, třeba v práci, ve škole, kdekoliv. V církvi a i mimo ní. Pokud milujeme lidi kolem sebe, tak je musíme varovat, že jsou na cestě do pekla. Pokud jim budeme stále dookola říkat tu populární frázi, že je Pán Bůh miluje, tak tito lidé mohou falešně uvěřit tomu, že když je Pán Bůh miluje, tak přece je z toho pekla zachrání. To je logické, že? A přitom si tito lidé dál žijí své životy, jak chtějí. Bez pokání, bez obrácení. Mnozí lidé, já jsem si to vytiskl, ale ta jedna část se mi nevytiskla, tak musím z mobilu. Mnozí lidé přicházejí do kostela, do církve a odchází nezměnění. A často si pokládám otázku, proč? Samozřejmě víme, že Pán Bůh je svrchovaný i v této věci, ale i přesto máme zodpovědnost mluvit evangelium v plném rozsahu. Proč lidé odcházejí nezměnění? Protože necítí potřebu změny. Myslí si o sobě, že jsou docela dobří lidé a přitom jdou do zahuby. Jak by to mohli vědět, když neslyšeli nic o hříchu, neslyšeli o Božím soudu a už vůbec neslyšeli o pekle? Peklo, kdy tam jsou čertí přece, kteří melou mouku a já nevím, co všecko a mají zkreslené představy o pekle. A to je tragédie, bratři a sestry. Ne, my je nemáme strašit peklem, ale naší povinností je jim říct pravdu. Asi byste nebyli nadšení, kdyby vám doktor zatajil, že máte rakovinu, a to jenom proto, že vás nechtěl strašit. Je nám jedno, kde budou lidé kolem nás trávit věčnost? A tak proto, jestli upřímně toužíme po obnově církve, musíme bojovat na modlitbách, mluvit evangelium v plném rozsahu a stále se vracet k tomu pramení, stále se obnovovat v svoji mysli, stále reformovat svoje srdce. To je naší lidskou zodpovědností. Stále se vracet k živé vodě, k Božímu slovu. Amen. A ještě dovolte jeden oznam, jak už jsem také dneska říkal na bohoslužbách, tak tři naši odvážní mládežovci jsou na Ukrajině. Dneska kolem oběda jsem si s nima volal, tak byli takový vysmatí, tak jde vidět, že jsou spokojení. A tak oni vlastně organizují tábor pro mladé. Oni jsou jakoby těmi spoluorganizátory. A ten tábor začíná zítra. A takovým modlitevním námětem je, abychom na ně mysleli. Především, aby oni sami byli tím světlem pro ty mladé lidi, kteří tam budou. A zároveň se chceme modlit, aby Pán Bůh
svrchovaně otvíral srdce těch mladých lidí, kteří tam budou. A možná nejenom mladých, ale všech, kteří tam budou. By Pán Bůh tak dal milost té oblasti, kde právě jsou.